Zdravím, tady Markéta Šichtařová a doktor Martin Vavruša. Povídáme si tady o medicíně, o zdravotnictví a to očima vědy. Nemusí to ovšem nutně být vždycky taky očima mainstreamu. Martine, dneska začneme zostra. Mám tady jednu otázku od našich, řekněme, diváků nebo posluchačů. Ptají se na očkování. Co si myslíte o očkování? Očkování po milionté. Tak, mě by zajímalo, to očkování, je to výdobytek vědy, anebo to je spíš nějaký krok zpátky? Mnoho lidí se toho prostě bojí. Říká, že očkování je třeba zbytečné, že těch očkování je velký počet a tak dál. Pojďme nejdřív tak obecně. Třeba se k nějakému covidu dostaneme příště, ale dneska vezměme očkování jenom samo o sobě. To téma má rozhodně velký power, to je teďka hodně hitový téma a myslím si, že bude mít i pro klienty velký dosah. Ale doufám, že ode mě, Markéto, nečekáš, že řeknu nějaký jakoby obecný stanovisko o očkování, je tohle, je to super, nebo pro boha, očkování je hrozný paskvil a je to prostě lež a je to prostě spolčení elit, aby nás vyhubili a to by spousta lidí ráda slyšela. Hypotéz je spousta na všelijaká témata a víceméně takovým hitem dnešní doby je vymýšlet hypotézy úplně k jakýmukoliv aktuálnímu tématu, vědeckému, nevědeckému. Každý přesně ví, jak to je, což je aktuální stav společnosti. Ale pojďme k očkování, pojďme vůbec pro lajky, já předpokládám, že mý kolegové se asi nedozví vůbec nic nového, ale pojďme k očkování, co to vůbec je očkování, proč to vzniklo, k čemu to je dobrý, jak jsme na to přišli. Všichni mý kolegové s oblibou si vzpomínají na přednášky na lékařské fakultě, kde jsme se učili o těch dojičkách krav, který dojili ty krávy a ty krávy některé byly nemocný s nějakým jakoby bovinní formou onemocnění. A ty dojičky těch krav prostě se potkávaly s těma strukama, s těma v podstatě hodnýma variantama toho onemocnění a někdo si všiml, že ty dojičky krav, které se dotýkají těch krav, takzvaně inokulovaly tu bakterii do svého těla, vznikla ta imunita, že neonemocní na tu závažnou formu. Jo? Neonemocní na tu závažnou formu a to je očkování, není očkování, je to nějaká forma imunizace. To znamená, my naučíme imunitní systém nějaký konkrétní vzorec, tohle je nebezpečí, nauč se ten vzorec a až ten vzorec potkáš, braň se rychle, aktivně a takhle to funguje. To je fenomén, který s člověkem nemá vůbec nic společného, to je prostě příroda, stejně tak jako globální oteplování. Tady může být, nemůže být, bez ohledu na to, co si člověk myslí a co si člověk všechno k tomu vymyslí za různý dodateční hypotézy a filozofie a tresty boží a tak dále, tak to je prostě biologie, to je fenomén. Jo? Takhle funguje náš imunitní systém, my postupně takhle oťapkáváme ten prostor kolem nás, zvykáme si na různé prostě varianty útoku a ty nám později dovolují přežít ten skutečný závažný útok. No a my jako lidstvo si s tím fenoménem hrajeme. Jo? Hrajeme si s tím, funguje to, co se stane, když uděláme tohle, co se stane, když uděláme tamto. A díky téhle znalosti lidstvo vymyslelo pár excelentních očkovacích látek, a podle mého názoru, které můžou za to, že jsme některá nemocnění kompletně vyhubili. My se o tom rádi bavíme, my dva, takže my to téma máme už projetý prostě křížem krážem. Víme, že aby se dalo eradikovat nějaké infekční onemocnění, takže musí charakterově splňovat nějaká kritéria. No, musí být takzvaně eradikovatelné. Jo, ideální jsou prostě neštovice. Ideální je třeba nějaká tuberkulóza a tak dále.
to jsou, myslím, jakoby výdobytky lidstva. Takže pokud přijde nějaká psychicky narušená paní doktorka, začne vykládat, já teď nevím, jestli mám zmiňovat tady pro diáky, paní doktorka Eleková a podobný existence a začne jakoby zpochybňovat základní prostě výdobytky lidstva, začíná tady vytvářet nějaké hypotézy, že to je prostě nějaké spiknutí a že to je zbytečný a že ty nemoci by stejně vymřely a že se tím nějak oslabuje imunita. Tak to je, jak se říká těm teoriím? Teorie spiknutí? To patří do té kategorie teorie spiknutí toho nejhrubšího zrna a tam si myslím, že nepotřebujeme zacházet, nepotřebujeme to ani vyvracet, jo? Není co vyvracet. To je... No, ale pak postupujeme do té oblasti, co všechno my jako lidstvo umíme. Jo? A kdyby existovala skvělá vakcína například proti covidu, která by fungovala tak jakoby vakcína proti tuberkulóze nebo proti tetanu, že si ji jako jednou píchneme a tím pádem máme výbornou imunitu proti tomu onemocnění, tak já bych byl první, který by tady začal aplaudovat a tleskat. Vakcína proti covidu něco dělá. To pojďme si říct, ta vakcína něco dělá. Já osobně úplně moc nevím, co konkrétně ta vakcína dělá a tady probíhá ta evaluace, kolik dobrého přináší a kolik špatného přináší, nebo jaká přináší rizika. Určitě vím, že tady existuje nějaký nocebo efekt, že ta všeobecná hysterie společnosti, která říká, ježišmarja, ta vakcína nás zabíjí a to je zlá vakcína a tak ta posiluje ty negativní věmy a cokoliv se mi stane po vakcíně, třeba dám si očkovací látku proti covidu a přejede mě auto, tak to je úplně evidentní, že to je prostě nežádoucí účinek té vakcíny a je to důkaz k tomu, že ta vakcína je zlá. To teďka trošku zesměšňuju, ale... Já se chci ještě k té vakcíně proti covidu vrátit, ale nejprve bych se ráda zeptala šťouravé otázky. Jak je tedy, když je vakcína takový výdobytek vlastně, jak je možné, že každá země vnímá úroveň výdobytků jinak a že každá země má třeba jiný očkovací plán pro děti? To znamená, že v některé zemi ty vakcíny nefungují, v jiné fungují, nebo někde to je výdobytek, někde to není výdobytek? Ne, to je to co se prodává jako jakoby vakcinační plán, to je nějaký jakoby lidský konsenzus. Jo? To je, krásný příklad je očkování proti tetanu, kdy některé země doporučují přeočkovat po 10 letech a jsou země, které už doporučují přeočkovat po 15 letech. Já teď mám v hlavě takový galimatyáž, že já si úplně nejsem schopen říct. Vím, že Německo to má po 10 letech a myslím si, že v Čechách už jsme to posunuli na 15 let, je to možná tak. Rozhodně. A to bakterii nezajímá. A to nezajímá ani ten imunitní systém. Ten imunitní systém si neříká, jako, že 10 let za mnou vypínáme. Teďka zase může. A to jsou nějakým způsobem stanovené čáry, nějakým společenským konsenzem a je to ovlivněno tisíci faktory, které jsou ekonomické, politické, společenské a tak dále. A to s tou biologií jakoby nemá nic společného. Ty různý státy a různý modely se snaží nějakým způsobem vycentrovat ten model tak, aby co nejlíp odpovídal té biologické podstatě, ale jakoby ideální plán, ideální model nemá nikdo a my všichni to zkoušíme, měříme, každý se vydá trošku jinou cestou a to je víceméně v pořádku. To je v pořádku. Takhle. Takže když třeba v Americe je známo, že je větší množství doporučených vakcinací třeba u dětí, tak je to v pořádku, že u nás není jich tolik, tak jsme na tom my líp, oni líp, nebo jak vlastně s tímhletím zacházet? Já se k problému nedokážu postavit na té úrovni dobrý, špatný, lepší, horší. To si myslím, že nemáme posuzovat z toho hlediska zlo, dobro.
Jako kdybych se tě zeptal, je lepší mít pod kapotou 200 koní anebo 100 koní, co je lepší. Jako dokud tě to auto doveze do práce a splní to, co od něj ty očekáváš, tak je to dobrý auto a když to auto nesplní, tak je to prostě špatný auto. Já se nechci k tomu stavět takhle kategoricky. Spojené státy jsou rozhodně, mají zdravotnický systém, který je nejbohatší na světě, bych si troufal tvrdit. Je tam celosvětový výzkum, je koncentrovaný ve Spojených státech, ten medicínský výzkum. A Američani jsou ve spoustě věcech průkopníky v té medicíně. A ta Evropa a ostatní země už jenom přejímají to, co funguje, což může být dobře i špatně. Američani mají přístup jako první na světě k těm nejlepším lékům na nějaké onemocnění, takže americký pacient má větší šanci, že přežije. Zase negativum, že v případě nějakého problému se to projeví v Americe a tam se to včas zastaví. Třeba například nějaký lék, který zabíjí, tak tam se to zastaví dřív a do Evropy třeba ještě nedojde. Takže zase ta mince má dvě strany. To, že Američani v tom jedou hodně, vakcinujou, podle mě to dělají podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a snaží se tu populaci aktivně imunizovat. A dokud jim tam neumírají děti, tak za mě dobrý. No a přesto mě napadá jeden příklad, kdy se od očkování odstoupilo, protože vznikla nějaká celospolečenská shoda mezi odborníky, že to očkování má víc negativ než pozitiv. A to bylo konkrétně třeba očkování proti tuberkulóze, které už se dneska neprovádí u nás. Tak vyplývá z toho tedy, že se opravdu může stát, že se občas vyrobí vakcína, třeba se i vnucuje společnosti a pak se po čase zjistí, že vlastně to nebylo správně, protože se od toho potom ustoupí na základě nových poznatků? A tak očekám, že to je řečnická otázka, že jsi už jakoby objednala odpověď. A to není ale jenom s vakcínama, to je i s lékama. V pandemii byl často skloňovaný lék thalidomid, který způsoboval tu fokomeli a než se na to přišlo, tak se narodilo spoustu dětí prostě s nějakou zmenšenou končetinou nebo s chybějící končetinou a byla to velká tragédie. Nebo existuje spoustu léků, který se průběžně stahuje z trhu, protože ten benefit těch léků se po nějakým desetiletí observace a farmakosurveillance, ten benefit se nakonec vyhodnotí jako menší než ta rizika. A to je proces, to není stav, to je proces a pokud se to týká normálních léků, tak by bylo strašně překvapivé, aby se to netýkalo vakcín. To se musí týkat vakcín, to 100%. Ten problém musí být i ve vakcínách stejný a to teďka nemluvím o fenoménu očkování, že dobrý nebo špatný, ale dříve či později prostě vznikne to, že vyrobíme špatnou vakcínu a jejíž benefity se zpětně ukážou jakoby malé a vakcínu stáhnem a je to v pořádku. Takhle ta věda fungovat má, takhle to jsou vlastnosti té vědy. Já jsem se chtěla vlastně tohletou návodnou otázkou dobrat k tomu rozuzlení, že řada lidí se vakcín bojí, protože mají pocit, že mají ty vakcíny některé negativní důsledky. Jak jsme teď viděli, tak skutečně ty případy se mohou stát, byť třeba to není úplně častý jev, ale mohou existovat. A tudíž vlastně moje otázka zní, je to úplně správné každého, kdo se té vakcíny bojí, třeba kriminalizovat a nebo případně se mu posmívat? Nemůže třeba v tom jeho postoji být i nějaká špetka racionality? Nemůže. Takhle. Kdyby někdo měl závažný námitky proti nějaký vakcíně a měl to krásně jakoby podložený daty, tak by zjistil to, že ty vakcíny se především testovaly na tom pólu bezpečnost. Znamená, a priori ty vakcíny nemají škodit. A teď já se k tomu ještě dostanu, že třeba nakonec škodit můžou, jo? Ale a priori ta strana té bezpečnosti je ta jistější strana. Ta méně jistá strana je ta strana toho přínosu.
To je ta těžší část toho odhalení. Co ta vakcína skutečně přináší. A na té straně přišlo to zklamání. Jo? To byla ta strana, která nás konkrétně u té mRNA vakcíny hrozně zklamala. A každý si pamatuje ten retorický posun, kdy nejdřív nás to chrání, a pak nás to teda nechrání, ale brání nás to těžkému průběhu. A pak nás to ani nebrání těžkému průběhu, ale nebudete umírat na jipce náhodou. A už ta retorika začala být taková bizarní, že si člověk říká... A nejsou to prostě vymyšlený nějaké argumenty, které jsou už tlačený prostě z paty a už jsou nějak zahranou nějaký jako čistý vědy. A pokud posuzujeme přínos nějakého léčiva nebo vakcíny, tak tam máme ty dvě misky vah, kdy posuzujeme ty rizika. A jak říkám, na to ty vakcíny byly vydesignované jako hodně bezpečné vakcíny. Ale i hodně bezpečná vakcína, která má pořád přínos malý nebo žádný, se může časem vyhodnotit jako vakcína, která celkově není přínosná. Jo? Že ta druhá strana té misky na těch vah tu misku zváhne někam. Jo? Já si pamatuju na očkování proti vzteklině, kterou jsem musel absolvovat předtím, než jsem jel do Afghánistánu. A to bylo nejhnusnější očkování v mém životě. Jako. Tak blbě mi ještě v životě nebylo. To je fakt vakcína, která je totální svinstvo, ale na druhý misce vah je jakoby ta vzteklina. Jo? A to je něco, co nechceš. Vzteklinu fakt nechceš. A pokud ta vakcína funguje proti té vzteklině, tak jsme schopni akceptovat i tu vyšší míru té škodlivosti. A současně vakcína proti vzteklině není plošná vakcína, jo? A není povinná. Jo? To jsou jako důležitý kritéria, není plošná, není povinná a nějakým způsobem funguje. A pak máme vakcínu, která málo škodí, ale třeba pomáhá o to míň a ten poměr toho přínos a náklad se zvrátí spíš v neprospěch té vakcíny. Takže kdo má jakoby panickou hrůzu z té vakcíny, že mi něco píchnou a teď mě exploduje hlava, tak tohle já vyhodnocuju jakoby neracionální strach. A tam je spoustu těch lidí, co šíří ty názory, že v tom jsou čipy a ani nevím, do jaký míry to bylo myšleno jako legrace, jako, jo? nebo jako do jaký míry to bylo myšleno jako kampaň proti jiný skupině, ale bohužel tahle skupina trošičku zastínila takový ty vážný, seriózní kritiky, jo? Což je škoda, protože pak každý kritik byl okamžitě hozen do pytle těch bláznů, co čipujou a mají hysterický strach z toho, že nás to zabíjí a skoro si říkám, jestli to někdo, a nechci tady jako šířit nějakou paniku, jo, ale jestli třeba si nějaká skupina neřekla, dobrý, pojďme to nadizajnovat, pojďme tímhle slaměným panáčkem trošičku naše jakoby názorový oponenty vyřadit to, že vypíchneme ty absolutní blázny a pak je hodíme do stejného pytle a řekneme haha, všichni, co jsou trošičku nespokojení s tou úžasnou covid vakcínou, tak to jsou evidentní blázni, že? Čipují a explodují jim hlavy a všechno možný. Takže to je téma toho strachu. Já ten strach nepovažuji za úplně racionální. Já jsem k té covid vakcíně neměl žádný žhavý přístup, ale když mi jednou dne řekli, jakoby píchnem to do tebe, tak jsem se nechal normálně opíchat s tím, že jsem neměl strach, že mi to jako nějak zvlášť něco udělá. Konkrétně v mém případě já jsem ještě nikdy neměl tolik viróz jako po těch dvou vakcínách. Jo. Já jsem už od roku 2019 dělal lidem normálně takhle stěry z nosu, bez roušky, bez rukavic, bez všeho. Ty lidi takhle na mě dýchali z 1 metru a neměl jsem víceméně jediný infekční onemocnění, pak jsem si nechal 2krát naočkovat a lehnul jsem tak těžký virózy, jaký jsem měl potom půl roku potom. To jsem jako nezažil a teď má to společný s vakcínou, nemá to společný s vakcínou, jo, je to jeden case, nemám statistiku, jakýkoliv výrok z mé strany, že to bylo po tom očkování, by byl neprofesionální. Já se můžu jako domnívat, dělat něco, ale je to nefér. Je to nefér hanit vakcínu
Spoustu pacientů mi to popsalo podobně. Spoustu pacientů s reumatickými onemocněníma, spoustu pacientů s plicním onemocněním. Ty opravdu COPD, chronická obstrukční plicní nemoc, spoustu pacientů se v krátkém časovém horizontu po očkování, druhém, třetím očkování rapidně zhoršilo. Nápadně brzo po očkování a nápadně velké množství pacientů. A zase, neříkám, že ta vakcína je kauzální k těmhle případům, ale co říkám, ve férové, nepolitické, bezemoční a čisté medicíně to považuji za něco, co by se mělo diskutovat a zkoumat. Řešit to. Já bych to normálně řešil. Pojďme to řešit, pojďme to měřit, pojďme to zkoumat, pojďme se o tom bavit. A právě co mi přišlo, že ta druhá strana, ty zastánci těch vakcín, ty opustili tu seriózní medicínu jako první. Ty byli ti sfanatizovaní, kteří řekli, Ježíš pro Boha, každý, kdo tady udělá nějakou pochybnost, to je ten blázen, že? To je, už jsme si o nich říkali, to jsou ti blázni. A to mi v té medicíně trošku chybělo, že tam zmizela taková ta rovnováha diskuzní, přínosy, rizika, pojďme změřit tuhle stranu, pojďme změřit tam tu stranu, pojďme to vyhodnotit a pojďme být připraveni, že ty čísla nás překvapí, ale že ty čísla přijmou obě strany. Jestli ty čísla se rozhodnou pro tohle, přijmeme to, jestli ty čísla řeknou, nebylo to dobře, zase to přijmeme oba. A já nemám pocit, že ta politická kampaň... Končíme? Ne, to budu muset někam střihnout. My tady děláš signály nohou. Jako, ne, to bylo jako signál ve smyslu, jako, že třeba dopovídej odstavec. Jo, tak já dopovídám odstavec. Tak trošku nějak. To politické tažení bylo na můj vkus už příliš politické a málo vědecké a už se nutilo něco, co nebylo otevřené diskuzi, což zase není problém vakcíny, což ani není problém viru, to nezajímá ani imunitu, nezajímá to ani ten virus, nezajímá to ani přírodu, ani Boha, ani nikoho. To je zase lidský problém, kdy my lidi mezi sebou něco nějak komunikujeme a na tom jsme se zasekli. Jo. Takže... Tak děkuji za názory. Děkuji za, že vzteklidu nechceme. Jo, vzteklidu nechceme. A příště si povíme něco ještě více o tom očkování proti covidu. Tak jo, povíme.